Novela Throne Alliance je pokračováním novely Throne, kterou napsal Timothy Zahn a kterou mnoho z vás již drží v rukách. Ale jedná se o kvalitní pokračování, nebo opět zasáhl ten zlý myšák, který všechno zničí? Předně je důležité si uvědomit, že tato kniha není úplně sequel, ona je totiž takový prequel sequel. První část se totiž odehrává ke konci klonových válek, kdy se mladý důstojník šiských expedičních sil Throne setkává s mladým nadějným rytířem Jedi a Anakinem Skywalkerem. Druhá část je potom pokračováním, protože se odehrává po bitvě o Atalon, což znamená po finále třetí série Rebels. Nicméně oba dva příběhy se navzájem velmi krásně doplňují. Oba totiž spojuje téma loyalty a oddanosti. A rozhodně zajímavé je, že se s tímto problémem nepotýká pouze Throne, ale i Anakin Skywalker, potažmo i Darth Vader. Oba dva totiž působí trošičku jako zrcadlové odrazy. Zatímco Anakin Skywalker je ten klasicky zbrklý mladý muž, který se do všeho hrne po hlavě, tak Throne je ten přemýšlivý, který se snaží přijít s nejlepší možnou variantou. A stejně to funguje i s Vaderem, který se snaží vládnout pomocí strachu a útlaku. Zatímco Throne nechává svým důstojníkům větší volnost. Z toho logicky vyplývá, že i jejich samotný vztah je trošičku na nože. Co se týká jednotlivých postav, tak jejich vyzobrazení bylo naprosto skvělé. Anakin byl naprosto stejný jako v epizodách 2, 3, potažmo v seriálu Clone Wars. A stejně tak, jako jsme se v epizodě 2 a 3 dočkali výbuchu jeho temné strany síly, tak se jí dočkáme i tady. Takže za mě opravdu přesná interpretace Anakina Skywalkera. Co se týká Dartha Vadera, tak tam je trošičku problém, protože ze začátku působí trošičku jako tupec. Nechce si nechat poradit, zkrátka všechno ví nejlépe a on je tady ten mocný pán ze Sithu, který nikoho nepotřebuje. Ale Thronovi se postupem času podaří tuto skořápku nalomit a na povrch vypluje spíše Anakin Skywalker než Darth Vader. Což ku podivu Vadera čím dál více rozčiluje. Takže stejně jako jsme se v části s Anakinem Skywalkerem dočkali jakéhosi výbuchu vzteku, tak v části s Vaderem jsme se dočkali něčeho jako aktu milosrdenství, což mi úplně vyrazilo mozek z hlavy. A právě už jenom kvůli této dualitě je dobré si tuhle knížku přečíst. Tahle knížka totiž stejně jako původní Throne neukazuje Imperium, respektive jeho zástupce v tom nejhorším možném světle, ale ukazuje je jako lidi. Dokonce i Throne působí mnohem více lidsky a v některých okamžicích dokonce až zoufale. Tentokrát se totiž dostaneme až na samotné hranice jeho domova. A právě i díky tomu můžeme Throna mnohem hlouběji poznat, což je podle mého názoru absolutně skvělé. Zkrátka Throne už není takový ten super mega geniální robot, za kterého jsme ho měli doteď, ale má i emoce a tím pádem se s ním můžeme i lépe stotožnit. Na druhou stranu jeho genialita byla nedotčená a tak i ve vesmírných bitvách bude opět zářit. Z vedlejších postav stojí snad za zmínku pouze Padmé Amidala, která ale bohužel přišla z nějakého důvodu o 50 bodů IQ. Všichni vědí, že mám pro Padmé slabost, nicméně v téhle knížce působila opravdu otravně. Za zmínku rovněž stojí Rook, který dělá prostě svoje věci. A vrátil se samozřejmě i kompletní ansámbl Chiméry. Co mi přišlo velmi zajímavé, byl styl psaní, který se měnil mezi jednotlivými částmi. Ona totiž například ta část, která se odehrávala během klonových válek, vypadala opravdu jako vystřižená ze stejnojmenného seriálu. Na druhou stranu část, která se odehrávala po bitvě o Atalon, spíše korespondovala s originální trilogií. Zkrátka dva světy, které nakonec dali dohromady skvělou knížku, která samozřejmě obsahuje i obrovské množství narážek, popřípadě odkazů na legendy a jiné materiály. Takže pokud jste dlouholetými fanoušky Star Wars, rozhodně si přijdete na své. Bohužel ani této knize se nevyhnuly některé chyby, jako například i zmíněná Padmé Amidala, která působila občas opravdu hloupě. Nebo Darth Vader, který prostě musel být ten velký zlý Darth Vader. A to i když to v ten moment zrovna nedávalo moc smysl. Občas mi také přišlo, že knížka hrála o čas, a to znamená, že některé části zbytečně natahovala a někdy zase se zbytečně někam vychylovala. A přitom tyto odbočky vůbec nic nového nepřinesly. Nicméně vezmu-li to kolem a kolem, tak Throne Alliance je opravdu skvělá knížka, která sice nedosahuje kvalit původního dílu, nicméně rozhodně stojí za přečtení. Nabízí totiž úplně jiný pohled na postavy Dartha Vadera a velkoadmirála Throna. A rovněž nabízí zcela unikátní atmosféru a několik překvapení, které vám opravdu nechci vyzradit. Takže pokud ovládáte angličtinu alespoň na středně pokročilé úrovni, tak se nebojte šáhnout po anglickém originálu, jako jsem to udělal já. Vy ostatní počkejte na český překlad, který snad nebude dlouho trvat. Přece jen první díl měl podle všeho obrovský úspěch. A to jen díky vám všem, kteří jste si tu knihu koupili a kteří jste ukázali, že máte zájem o Star Wars knihy. A když už jsme u toho, jak se vám Throne líbil?
a poprosím bez spoilerů. A jak se vám líbilo Throne Alliances, pokud jste to již četli? Své názory mi prosím napište do komentářů, ale tohle už je z dnešního videa vše. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, tak klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj Holotron a vy víte zase něco víc.